Já vás vítám, milí posluchači. Je středa 28.6.2023. A jako první zprávu bych vám dala informace o nelegální migraci, o nelegálních migrantech v Itálii. A opět to budou čísla z webu italského ministerstva vnitra. Takže od začátku roku do dnešního rána připlulo nelegálním způsobem do Itálie 61 268 migrantů. Minulý rok za stejné období to bylo 27 346 a v roce 2021 to bylo 19 893. Takže jak vidíte, tak tato nelegální migrace stále přibývá, nezastavuje se, probíhá to. Jen minulý týden opět bylo několik dní, kdy denní připlouvání bylo okolo 800 až 900 za den. Takže to jsou opravdu velká čísla. My se podíváme, jak jsme na tom tedy měsíčně. Takže tento měsíc chybí ještě samozřejmě další dva dny do konce měsíce. Každopádně opět bylo dosaženo vysokého čísla, tedy 10 913 za pouhý měsíc, který ještě neskončil. Minulý rok za červen to bylo 8 152 za celý měsíc a v roce 2021 to bylo 5 840. Takže je to opravdu šílené a jestliže to půjde dál, tak ty čísla v příštích teplých měsících budou opravdu vysoká. No a stále nám zde vede na první příčce tabulku pobřeží Slonoviny 7848. Egypt, do kterého tak rádi jezdíte na dovolenou, 7109, Guinea 7003, Pákistán 5943, Bangladéš 5907, Tunisko, kam taky rádi vyrážíte, 4297, Sýrie 3645, Burkina Faso 2887, Kamerun 2127, Mali 1875 a další národnosti 12 627, tedy dohromady 61 268, a to jsou pouze čísla nelegálních migrantů, kteří připluli přes moře. Co se týče nezletilých v uvozovkách, to se potom dozvíme, kolik jich opravdu bylo nezletilých, takže nezletilých bez doprovodu, tak těch je ke dni 26.6. tohoto roku, od začátku roku, 6833. Takže je to opravdu stálý problém. No a když si vezmeme, že je zde tato situace ještě stížena, nebo můžeme spíše říci, je zde tato situace podpořena Evropskou unií, která si prosazuje jakýsi migrační pakt. Samozřejmě jsou státy, kteří jsou na tom jihu a kam tito lidé připlouvají organizovaně, masově, tak ti nějakým způsobem vidí v tom imigračním paktu trošku úlevu. Ale samozřejmě toto neřeší situaci a je to velice nespravedlivé, aby si státy,
kteří nemají přímou hranici s mořem nebo ve Středozemním moři například, aby si museli brát nějaké migranty, kteří se budou přesídlovat, to znamená, že samozřejmě pošlou ti, kteří se jim nehodí, a jsou to povinné kvóty, ne, že ne, a samozřejmě, kdo bude odmítat, tak bude muset platit, a to vysoké částky. Takže toto je podle někoho humanita. Má to být jakoby pomoc, jo? Ale samozřejmě toto humanita vůbec není. Tento akt humanitární pomoci se nemůže nazývat humanitární, protože je to povinné, je to vlastně, když si to tak vezmete, přímo vydírání dalších států Evropské unie. A bohužel Česká republika nepatří mezi ty státy, které by toto odmítly, nebo se alespoň neúčastnili toho, nebo zdrželi se hlasování. Takže opravdu zde visí tato hrozba. A já jsem řekla předtím nespravedlivé. Samozřejmě, že je to nespravedlivé, protože nikdo nebere v úvahu jiné národnosti migrantů, kteří již u nás v této zemi jsou, a jejich obrovský počet. To, že máme menší počet Afričanů, neznamená, že zde žádné migranty nemáme. Naopak, ty, který máme my zde, vysoce převyšují číslo například těch, kteří jsou v Itálii, jako jsou například migranti italské národnosti. Tam je několik set tisíc rozdíl. A my jsme malá země. Budeme to srovnávat s Itálií, je to studio Itálie, takže Česká republika je prakticky stejně velká jako jeden jediný kraj, například Lombardie. Ano, takže opravdu je to procentuálně nespravedlivé. No a máme tady další zprávy a ta zpráva je ze dneška, kterou vám chci přečíst, a jedná se o Salviniho. Co se týče jeho působení ještě v roce 2019, tedy speciálně co se týče vyjádření na úkor Karoly Racket, kterou všichni znáte, nechvalně pověstná osůbka, aktivistka, která svým způsobem arrogantním se chovala naprosto neskutečně, ohrozila pobřežní hlídku a tak dále. No a dnes síň Senátu zamítá žádost o povolení postupovat proti Matteu Salvinimu za názory právě vyjádřené na tu Karolu Racket. A bylo to tady v té době událostí, když ta Karola Racket byla na Sea-Watch 3, na lodi německé nevládní organizace, tedy neziskovky, a bylo to 12. června 2019, takže vidíte, že oni opravdu jedou proti němu, a tento senát, tato síň senátu prakticky teda zamítá toto povolení. Jakoby už nestačily ty soudy, které se dějí, které pořád pokračují, co se týče zase španělské neziskovky Open Arms, které ještě nejsou ukončeny, a je to stále věc z roku 2019, takže aspoň toto je dobrá zpráva. A nyní vám pustím záznamy z včerejší demonstrace SPD proti cizím vojenským základnám v České republice. Tato demonstrace se konala včera, tedy 27.6.2023 před sněmovnou na Malostranském náměstí. Probíhala od 1 hodiny,
od 2. hodiny, jak víte, začíná vždy v úterý, když je teda ten týden sněmovní, takže začíná projednávání, jednání ve sněmovně. Takže já vám pustím několik jednotlivých projevů z toho náměstí, kde jsem byla přítomna a kde jsem nahrávala. Nejdříve vám pustím projev Tomia Okamury. Je to vlastně úplně první projev na začátku té demonstrace. 14 hodin začíná poslanecká sněmovna projednávat smlouvu o vojenské přítomnosti USA v České republice. My jako SPD, jak víte, tak jsme jedinou stranou v parlamentu, kde budou všichni poslanci SPD hlasovat proti této smlouvě. Za mě říkám, že je velkým zklamáním postoj hnutí ANO, protože předsedkyně poslaneckého klubu ANO Alena Schillerová řekla včera, že většina poslanců hnutí ANO bude hlasovat pro tuto smlouvu, pro přítomnost amerických vojáků a pro americké základny v České republice. Pro nás je to samozřejmě nepřijatelný postoj. Hnutí SPD říká jasné ne americkým základnám a jasné ne jakýmkoliv cizím základnám na území České republiky a nechceme tady žádné americké ani jiné cizí vojáky. Ta smlouva totiž není o spolupráci. Tato smlouva je o budoucí vojenské přítomnosti USA v České republice, která umožní ozbrojeným silám USA využití 11 vojenských prostor a budov, a to na leteckých základnách Čáslav, Pardubice, Náměšť a Mošnov. Americká armáda bude taky moci používat armádní výcvikové prostory Hradiště, Libavá, Boletice, Březina a také budou moci používat kasárna ve Vyškově, v Rančířově a ve Staré Boleslavi. Ve všech těchto lokalitách bude moci americká armáda stavět vlastní budovy, a to včetně prodejen potravin, otevřených stravovacích zařízení, bankovních služeb, společenských vzdělávacích center a tak dále. V případě schválení této smlouvy, a o tom se právě bude jednat ve sněmovně dnes odpoledne, tak budou moci na území České republiky se volně pohybovat a operovat americké ozbrojené síly, a to včetně rodinných příslušníků. Smlouva zavádí v úvozovkách takový volný režim příjezdu, odjezdu, přivážení a odvážení jakýkoliv movitých věcí, skladování zbraní a střeliva do těchto prostor bez možnosti kontroly ze strany České republiky. Dohoda je navíc uzavírána na 10 let, kdy se nedá vypovědět. Smlouva je pro Českou republiku nevýhodná a z mého pohledu i zbytečná. Jak jsem říkal, tak hnutí SPD je jedinou stranou v parlamentu a plně se to potvrdilo po včerejším vystoupení předsedkyně poslaneckého klubu hnutí ANO Aleny Schillerové, tak jsme jedinou stranou SPD, která říká ne americkým a jakýmkoliv cizím základnám v České republice a jsme jedinou stranou, SPD jedinou stranou, která bude hlasovat proti schválení této smlouvy. Ještě mi dovolte také ocitovat jeden bod z této česko-americké smlouvy, abyste si udělali obrázek, o co tady jde. Cituji. Pro účely udržení či obnovení pořádku, zajištění kontinuity vojenských operací a ochrany ozbrojených sil USA, dodavatelů USA, českých dodavatelů a závislých osob, jsou ozbrojené síly USA oprávněny k přijímání veškerých přiměřených opatření nezbytných k užívání, provozu, obraně nebo kontrole dohodnutých zařízení a prostorů ozbrojenými silami USA. Konec citátu bodu z této smlouvy. Když to přeložím do jednoduché češtiny, znamená to, že USA mohou na našem území, pakliže tato smlouva bude odsouhlasena, k udržení či obnovení pořádku použít svoje ozbrojené síly. Takže tohleto opatření opět ukazuje,
jak vlastizrádně jedna Fialova vláda. Oni prostě klidně zaprodají suverenitu naší země, protože pozvat si na naše občany, na našem území cizí vojsko je vlastizrada a podle mého názoru i zločin nejhrubšího zrna. Takže jsem vám chci ještě jednou poděkovat, že jste přišli. Budeme tady, naši zástupci postupně tady vystoupí, všichni poslanci SPD, je nás 20, vystoupí tady i další naši partneři, jako je například předsedkyně Trikolor, je tady přítomná paní Zuzana Majerová. Jak víte, tak jsme se domluvili s Trikoloru na politické spolupráci. SPD spojuje vlastenecky a konzervativně smýšlející občany. A jak to dneska bude probíhat? Tak teď ve 14 hodin, začne schůze poslanecké sněmovny. My samozřejmě v rámci toho možnosti, máme možnost navrhovat změny programu schůze, takže samozřejmě postupně vystoupí všichni poslanci SPD, abychom navrhovali změny programu schůze. Já sám těch návrhů změn mám několik desítek, protože abyste věděli, o co se bude jednat. Tak vládní koalice, Fialova vládní koalice navrhuje jako svoji prioritu, aby tady mohli být američtí vojáci, americké základny. Oni navrhují jako svoji prioritu okradení důchodců o slíbené peníze. Oni navrhují jako svoji prioritu plošné zvýšení daní a zdražení životu všem vám, občanům České republiky, zatímco tady Ukrajinci zneužívají sociální dávky, zatímco se tady dávají desítky miliard do zahraničí. A prostě my v SPD říkáme, že český občan musí být na prvním místě. Proto já budu navrhovat předřazení desítek zákonů, které navrhl SPD. A jsou to zákony, které mají pomoci slušným lidem, pomoci pracujícím lidem. Samozřejmě budu navrhovat i předřazení našeho zákona o referendu. Protože ta otázka ohledně těch amerických základen musí být podle názoru SPD otázkou na referendum. My chceme referendum. Opravdu je velmi, řekl bych až smutné, když jsem poslouchal včera v televizi, nebo včera to bylo předevčírem, zástupce Hnutí ANO, jeden z nich říkal, že by to měla být otázka na referendum. Ale podívejte se, jaký zákon o referendum navrhuje ve skutečnosti Hnutí ANO. Kdy přeci všichni víme, že oni navrhují zákon o referendu po létech, kde zakazují lidem hlasovat o mezinárodních smlouvách. Takže ANO si protiřečí v přímém přenosu. Oni navrhují zákon a sami to sdělili před měsícem, kde zakazují lidem hlasovat o členství České republiky v EU a také o všech mezinárodních smlouvách. Vy to jasně řekli. Takže co to říkají, když to sami zakazují? My, návrh zákona Hnutí SPD je tady podán ve sněmovně fyzicky, dokonce už jsem ho podal třetí volební období za sebou a ostatní strany nám ho blokují a právě Hnutí ANO, stejně jako pětikoalice, odmítá ten náš zákon o referendu, který by umožnil všem občanům hlasovat o mezinárodních smlouvách. A toto je přesně ta mezinárodní smlouva. Mělo by to být otázkou na referendum. A my prostě chceme, aby na tuto otázku bylo referendum, aby občané rozhodli o tom, zdali si přejete americké základny nebo jakékoliv cizí vojenské základny v České republice či nikoliv a já vás prosím o podporu. Takže dnes to bude probíhat tak, že postupně budeme všichni poslanci SPD navrhovat změnu programu schůze, to se určitě protáhne na mnoho hodin. Následně se bude hlasovat o těch změnách, oni nám to určitě smetou ze stolu, jak vidíte, tak se nemůžeme opřít ani o Hnutí ANO. Jsou všichni proti nám, my jsme tady pouze 20 poslanců SPD jsou opozice, tady není jiná opozice ohledně těch amerických základen v České republice, ale budeme bojovat, no a následně samozřejmě začne projednávání toho bodu, protože se jedná o mezinárodní smlouvu, tak to nemá 3 čtení ten zákon, ale má 2 čtení pouze. To znamená, dneska je takzvané první čtení, my samozřejmě tam dlouze opět budeme vysvětlovat, že je to špatně, doufám, že přesvědčíme i někoho ještě
třeba z hnutí ANO, že by třeba nemuseli hlasovat pro tu smlouvu, ale myslím, že to místo předsedkyně hnutí ANO Alena Schillerová řekla jasně, že hnutí ANO bude hlasovat pro americké vojáky, pro americké základny v České republice, protože prý chtějí být ve vládě příští volební období. To mě zarazilo, to zdůvodnění mě zarazilo a já za sebe, za SPD musím říkat, že mě a nás nikdo neuplatí. My máme prostě náš program, my si stojíme pevně za naším programem a nebudeme zrazovat program kvůli nějakým korytům. Prostě toto je principiální zásadní věc. A skutečně, podle mého názoru, nemá vláda mandát na to, aby toto takovýmto způsobem prohlasovávala o nás bez nás. Fialovu vládu volilo nějakých 43% občanů, nevolila je většina občanů ve volbách, protože milion hlasů propadlo. Byly to navíc vesměs hlasy občanů, které byly v opozici proti Fialově vládní pětikoalici. A samozřejmě dneska už důvěra Fialově vládě klesla na 30%. A dokonce premiér Fiala podle průzkumu je nejméně důvěryhodným politikem v České republice. Teď jsem viděl, že mu věří pouhý 22% občanů. To znamená, oni by neměli takto arogantně postupovat. A hlavně jsem vás chtěl požádat také o jednu věc, když už o tom mluvím. Prosím, nedovolme v příštích volbách, aby se rozčíštily hlasy. Nedovolme, aby se rozčíštily hlasy pro malé strany, které nemají šanci se dostat do sněmovny. A výsledkem toho propadnutí těch milionů hlasů bylo to, že tady vládne koalice, která poprvé, co jsem slyšel, tak poprvé o vzniku samostatné České republiky, nevládne v České republice koalice, která nezískala většinu hlasů. Oni nezískali většinu hlasů ve volbách, protože propadl rekordní milion hlasů. A prosím, neudělejme tu chybu už příště. SPD má jasné preference, má jasnou volitelnost. Okamura se nemusí líbit všem, není ten, kdo by se líbil všem, ale máme tady řadu dalších osobností v SPD, stojí za mnou, ještě přijdou a prosím, nenechme propadnout ty hlasy, protože podívejte se, kam ta republika potom spěje, když tady vládne pětikoalice, která získala 43% hlasů a je to samozřejmě závažná situace. A úplně na závěr bych řekl, jaké bude řešení. Samozřejmě příští rok jsou volby do Evropského parlamentu. Jsou hnedka z kraje června. Dobře, je to za rok. Ale to jsou celostátní volby. Musíme se spojit a musíme koncentrovat, je potřeba koncentrovat síly k té největší vlastenecké a konzervativní straně, kterou je SPD. My jsme uzavřeli memorandum o spolupráci s Trikolorou, vyzýváme i všechny vlastenecké konzervativní strany, aby se k nám přidali, protože nenechme už propadnout ty hlasy. A úplně nakonec vám řeknu jednu věc. SPD chce být ve vládě, máme ambici vládnout, chceme být součástí vlády a pakliže bude SPD ve vládě, tak tyto škodlivé návrhy Fialovy vlády a rozhodnutí budeme rušit. Děkuji za podporu. Takže to byl úvodní projev předsedy SPD Tomia Okamury a nyní uslyšíte projev místopředsedy SPD Radima Fialy. Všechny zdravím. Dnes ve sněmovně ten plán je takový, že podle našeho názoru existuje mnoho problémů, které musíme řešit a ne sem zvát jakákoliv cizí vojska. Ať jsou to Rusové, Číňani, Američani nebo jakákoliv cizí vojska. Ale nemáme léky, máme drahé potraviny, trápí nás ekonomické problémy, chtějí nám sebrat důchody. To všechno my budeme předřazovat před tuto smlouvu a budeme o tom hlasovat, aby jsme věděli, že ta pětikoalice to nechce řešit. To jí nezajímá. Jí zajímá to, aby tady byli vojáci Spojených států amerických. Jsme zásadně proti. Jediné hnutí a strana, která je zásadně proti tomu, protože to už jsme tady jednou měli a my to nechceme. V ústavě České republiky je napsáno, že Českou republiku chrání česká armáda. A česká armáda má za úkol chránit Českou republiku. A my musíme budovat českou armádu. A ne, že si sem budeme zvát jakékoliv armády, které nás budou chránit. Jak dlouho nás budou chránit? Co se potom bude dít? Teď to vidíte na celém světě, co se děje v těch zemích, kde jsou cizí armády. A my to prostě nechceme. Některá média říkají, ale to přece neznamená, že tady budou základny. To v té smlouvě není, ale je to salámová metoda.
V té smlouvě je uvedeno, že vojáci Spojených států amerických můžou obsadit některá vojenská místa, která má česká armáda, a můžou tam být. To znamená, neznamená to, že se teď hned bude bojovat vojenská základna, ale v té příloze té smlouvy DCA je 11 míst v České republice, kde můžou být vojáci Spojených států amerických. Podívejte se na Slovensko. Tam byly obrovské demonstrace proti tomu a dokonce si vynutili nějakou doložku k té smlouvě, že tam nemůžou být základny. A dneska už jsou tam vojáci Spojených států amerických ve Sliači a v Malackách. V té příloze byly dvě místa, kde můžou být. Sliač a Malacky, a dneska tam jsou. A v té naší smlouvě je 11 míst, kde můžou být. Takže nenechme se oblbnout těmi řečmi koaličních politiků. Oni samozřejmě dobře ví, že je to salámová metoda. A až tady budou roky ti vojáci, tak potom řeknou, tak jo, tak si tady vybudujeme v Mošnově obrovský barák a už tomu přizpůsobíme infrastrukturu a podobně. Je to salámová metoda. Prostě až už tady budou, tak už to nikomu nepřijde divný, že se tady bude budovat nějaký barák, nějaký přejezdy, nějaký nový letiště a další věci. A bohužel, myslím si, že ať jde o jakékoliv vojáky, o jakékoliv cizí vojsko, v minulosti, v současnosti, bude to stát velkou politickou odvahu, aby odešli. Stejně tak, jak to bylo v roce 90, tak i teď to bude úplně stejně a já se obávám, že to nebude úplně jednoduché. Takže my budeme navrhovat body, které podle nás jsou důležitější. Jak jsem řekl, cena potravin, nejsou léky, berou nám důchody, ekonomická situace, hypotéky, prostě další věci, bydlení, všecko, co nás tíží, to jsou podle nás důležitější věci, než smlouva o tom, aby tady mohli být vojáci Spojených států amerických. Takže to budeme dělat a až nám prostě dojde dech, protože máme jenom 20 poslanců, až nám dojde dech, tak začneme mluvit k té smlouvě a budeme argumentovat, aby lidi skutečně věděli, co v té smlouvě je. Budeme z ní citovat odstavce, budeme říkat to, co možná ty televize neodvysílají, a budeme to dávat na sítě, tak se na to podívejte, co v těch smlouvách všechno je. Tak abyste to věděli a sdílejte to, aby to věděli i ostatní občané České republiky. A prostě není to, je to jenom o tom, že Česká republika patří českým občanům. Víte proč? My máme jako hnutí SPD, máme jako hlavní bod politického programu referendum. Víte proč? Protože v referendu rozhodují všichni občané o důležitých věcech. Všichni občané, nikoliv pár vládních politiků, kteří tam notabene ani nejsou, protože jsou někde v Bruselu, ráno si musí zavolat, aby věděli, co ten den mají dělat, a zavolají si buď do Bruselu, do Washingtonu nebo někam jinam. Ale prostě referendum znamená, že rozhodují lidé. Nikdy nebude v České republice, protože by to znamenalo, že nebudou oni rozhodovat. Že byste rozhodovali vy, a to je pro ně špatně. To si vůči těm svým partnerům nemohou dovolit. A pokud bude referendum, tak bude vykoštěný tak, že budete moct hlasovat a rozhodovat jenom o barvě premiérovy kravaty. O ničem jiným vás rozhodovat nenechají a je to špatně. A já říkám naprosto úmyslně, že je to špatně, přestože my chceme být ve vládě. Tvoříme skupinu odborníků, která tuto zem dokáže vyvést z krize, protože ty politické vlády všechny selhaly. Podívejte se na to. Vyměňují jednoho ministra zemědělství, který za 2 roky ve sněmovně nepromluvil. Neřešil nic, neřešil ceny potravin, neřešil ukrajinskou pšenici, neřešil pesticidy, neřešil vůbec nic a v zemědělství nechránil české zemědělce. Jejich počty na trhu v České republice klesají. Je to velký problém. A místo toho za člověka vláda vyměnila dalšího politika, který je funkcionářem strany, který je poslancem, bude ještě ministrem, bude sedět minimálně na 3 křeslech a je to teolog. Je to farář, historik, učitel a tím ho nechci nějak dehonestovat. Prostě já s ním komunikuju úplně běžně, ale já se ptám, mají čeští zemědělci dostatek času na to, aby,
aby čekali, až se historik, učitel podívá a naučí problémy, kteří mají čeští zemědělci. Mají na to čas, když to volební období končí za 2 roky. Já myslím, že na to nemají čas, že tam musí přijít nějaký odborník a my se snažíme vytvořit skupinu odborníků, kteří by nás vyvedli z krize. A mezi nimi je třeba na finance pan docent Ševčík, o kterém jste tady slyšeli. Děkan Národohospodářské fakulty. Můžete mít lepšího odborníka na finance a na ekonomii, než děkana, možná už ex, nevím, bývalého děkana Národohospodářské fakulty, kde se učí to, jak by měl stát hospodařit. Ten člověk je prostě odborník a potřebujeme takový lidi, potřebujeme schopné lidi, protože ten směr, kterým se Česká republika ubírá ve všech věcech, je špatný. A kam se podíváte kolem sebe, na kterou stranu, tam jsou problémy, které je potřeba řešit. A ta vláda je neřeší. Ta vláda vám bere důchody, bere vám jízdné, bere vám slevy na jízdném, bere vám další věci, bere vám prostě mzdy, reálné důchody. Ekonomika jde do kytek, prostě je to problém na problém a neřeší nic. A já jsem přesvědčen, že bohužel tato politická vláda už do voleb, které budou za 2 roky, nevyřeší vůbec nic. Takže my vás budeme chodit informovat, jak to vypadá ve sněmovně. Buďte s náma, sdílejte a prostě budeme se snažit bojovat do posledního dechu. Díky. A nyní promluví poslanec Foldina. Pane poslanče, já jsem viděl, že jste si připravili do sněmovny takové plastové cedule, na kterých srovnáváte Vasila Biľaka s ministryní Janou Černochovou. Co na tom vlastně chcete říct na té ceduli? No podívejte se, Vasil Biľak, mezi Janou Černochovou a Vasilem Biľakem byl velký rozdíl. Vasil Biľak nenosil sukni. To je tak všechno. Podívejte se, v 68. roce, když přicházelo pražské jaro a nomenklaturní komunisti, ten Taliban komunistický ztrácel půdu pod nohama, ztrácel důvěru lidí a měl velký strach z lidí. Tak se domluvili v Moskvě s Leonidem Brežněvem a ten sem poslal svá vojska. Brežněv poslal do České republiky, do Československa vojska na základě dohody s Vasilem Biľakem, Antonínem Alojzem Indrou a Antonínem Kapkem a podobným lidem. Ztráceli, měli strach a pozvali si sem sovětská vojska na dočasnou jednotku, která se proměnila ve více jak 20 let. Přátelé, není to tady podobné v této chvíli, kdy pětikoalice Petra Fialy, Jany Černochové nebo paní předsedkyně sněmovny Pekarové ztrácí půdu pod nohama, důvěru veřejnosti a najednou jedou do Spojených států si domluvit, aby tady byly cizí vojska. No to je přeci skandální. Říkají, že jde o naši bezpečnost. Podívejte se, když se rozmisťoval Wehrmacht po Československu, po České republice, Adolf Hitler také říkal, že nám jde zajistit bezpečnost. Prostě to jsou odporné paralely, kdy smlouva, které říkali bratrská pomoc, přinesla 20 let okupace sovětských vojsk, tak dneska přichází s obranou spoluprácí se s vojskama Spojených států. Nevypadá to naprosto stejně. Je to odporný čin lidí, kteří pracují ve prospěch cizí moci, nikoli ve prospěch občanů České republiky. Jenom sami sobě. To je prostě hlavní důvod toho, aby se tady rozmístili vojska Spojených států, které tady budou zajišťovat pořádek, jak je v té smlouvě, když se budou cítit ohroženi ti politici anebo ta vojska. Já se domnívám, že to je určitá forma okupačních vojsk, tak jako tomu bylo za toho sovětského režimu, tak je tomu dneska. Proto pro takovouto smlouvu nemůže zvednout slušný člověk v parlamentu ruce. Mělo by se hlasovat po jménech, ne že kdo je pro, ať zvednou ruku. Po jménech jsem pro, jsem proti, aby veřejnost měla kontrolu, kdo jak je prodal, kdo jak prohodil tuto zemi. To je prostě vzkaz SPD vám voličům, vám
občanům České republiky. Takže my jsme s váma, vy buďte s náma a porazíme je. Díky. Celou akci moderoval Josef Nerušil a na této akci zazněly samozřejmě i hlasy zástupců Trikolory. Nyní vám pustím další projevy poslanců SPD. Nejdříve uslyšíte Radka Kotena. Tak dobrý den. Já bych vás rád informoval o tom, co se děje v poslanecké sněmovně. Dá se říci, že Tomio od těch dvou hodin okupuje ten řečnický pultík a vysvětluje paní Pekarové Adamové, co by se mělo dělat prioritně, tedy které zákony by se měly projednávat. Protože tady je spousta dalších věcí, které trápí občany této země, jako například ceny energií, ceny pohonných hmot, i když ty teďka klesly, ale vláda na ně opět hodlá zvednout o tu korunu 50, tu spotřební daň. Takže benzínové pumpy na to už zareagovaly, ještě to sice není schválené, ale už to zvedly. No a co se týká těch jednotlivých bodů programu, tam třeba padlo ta spolupráce či nespolupráce České republiky s Čínou, co se týká obchodní spolupráce. A určitě si pamatujete na jedno vystoupení paní Pekarové Adamové na tiskové konferenci, kdy tam vzala mobil novinářky a řekla fuj Huawei, to si nemůžete koupit pořádný mobil, třeba iPhone. No a to mi Okamura odhalil, že na krabici iPhoneu je napsaný Made in China. Takže takhle to máte, jo. Ale já bych se tady vrátil ještě k té smlouvě. My samozřejmě budeme vystupovat všichni, budeme vystupovat jak tady, tak tam u řečnického pultíku. A ona to je velmi nebezpečná smlouva. Podle čeho se to pozná? No, je celkem dost jednostranná. Ale hlavně v případě, že se k tomu vyjadřují jaksi členové tajných služeb nebo ředitelé tajných služeb a říkají, že kdo nebude hlasovat pro tu smlouvu, tak je vlastně proruský. No, my už jsme tady jakási vojska v roce 68 měli. My tu historickou zkušenost máme. Já jsem ji zažil sice jako tříleté dítě, ale nebylo to nic příjemného, protože člověk i ve třech letech něco vnímá a ten pobyt, ten trval až někdy do 90. let, kdy se tady podařilo ty vojska, které zde byly dislokovány, tak se je podařilo jaksi odejít z České republiky a ty problémy, které následovaly potom, tak ty si všichni pamatujeme v těch 90. letech. Dá se říci, že to životní prostředí, které tady bylo tím pobytem těch vojsk nějakým způsobem postiženo, tak to si pamatujeme také. A ta likvidace těch ekologických škod trvala více než 20 let. Ta smlouva bohužel dává možnost americké straně tady stavět objekty, dovážit si sem naprosto bez kontroly do těch 11 lokalit. V podstatě jakýkoliv vojenský materiál, ale bez toho aniž my bychom si to mohli relevantně zkontrolovat. No, co to znamená? Znamená to to, že my vlastně si tu suverenitu necháme brát. Jsme pouze vazalové. Ale já nevím, kdo z vás chce být vazalem. My jsme byli vazalové na jednu stranu, nyní jsme vazalové na druhou stranu. My chceme být suverénní Česká republika. Chceme být republika českých občanů, kteří budovali a budují tuto republiku. Tak já nevím, proč tato vláda dělá všechno přesně opačně, než by měla dělat. My jsme si stěžovali v roce 2015 na tehdejšího ministra vnitra za sociální demokracii, na Milana Chovance, jakým způsobem se chová v té migrační krizi. Stěžovali jsme se potom na ty následné kroky těch vlád. Ale ta situace, která je nyní na ministerstvu vnitra, že ministr vnitra podepíše smlouvu ohledně těch uprchlíků nelegálních, které se mají relokovat, anebo máme zaplatit výpalné, no to je naprostá ztráta suverenity. Říká se tomu povinná solidarita. Solidarita buď je, buďte solidární, což my jsme byli solidární,
ale všechno má své hranice. 300 volů do Německa. A hlavně celá V4 byla hlasováním Víta Rakušana podražená. To byl podraz, protože V4 v tomto s Polskem, s Maďarskem v čele vždy držela spolu a Slovenská republika se tedy zdržela. Protože i ten úřednický ministr vnitra, který tam nyní je na Slovensku, do voleb podzimních, tak i ten ministr ví, že to je průšvih. A i ten ministr se alespoň zdržel, nehlasoval pro. Ale to se nedá říct u ministra Rakušana. Tento naprosto servilně potvrdil vůči Bruselu. A v Německu byly titulky palcové. Česká republika souhlasila s přerozdělováním migrantů. Chce někdo z vás platit výpalné za každého migranta? To nechcete, já taky ne. Já si myslím, že těch peněz, které se vyplácí z vašich daní určitým směrem, je opravdu moc. Bere se to důchodcům, bere se to mladým rodinám s dětmi, ta podpora těch rodin s dětmi je naprosto minimální a z toho minima se jim ještě odebírá. Jak chce Fialova vláda dělat důchodovou reformu, když mladí lidé nebudou mít kde bydlet a nebudou zakládat rodiny? To přece nejde. Tady konečně musí být vláda, která bude podporovat rodiny s dětmi, bude podporovat všechny skupiny, které tady pracovaly a budovaly tuto republiku. Což bohužel v té podpoře nyní, jak vidíme, tak se směruje úplně, ale úplně jinam. Já se obávám ještě o jednu věc, o svobodu slova, protože když vám vyhrožuje nějaká instituce, že když budete říkat něco jiného než vláda, takže jste proruští, nebo pročínští, nebo prokremelští, nebo nějací, neberte to nálepkování, my jsme nálepkováni stále jako SPD. Ale nám to nevadí, protože my víme, kudy vede cesta. Ale tato vláda bohužel nás vede úplně jinou cestou. Takže je čas převzít vládní odpovědnost. Budeme to blokovat, co to bude. Děkuji, že jste přišli. Dalším řečníkem je poslanec Vladimír Zlínský. Vážené dámy, vážení pánové, já vám děkuji, že jste sem přišli nás podpořit v našem boji. Já budu hovořit možná trošku jinak, ale navážu na pana kolegu Kotena. V současné chvíli náš pan předseda hovoří, dává nové body programu, navrhuje a všichni z nás, co jsme tam poslanci za SPD, budeme bojovat stejně. To znamená, že budeme dávat nové body programu, abychom nějakým způsobem oddálili tu dobu, než dojde k projednávání té smlouvy. Já budu hovořit o poklesu porodnosti v České republice za poslední dva roky, kdy se narodilo o 21% dětí méně. A budu tu problematiku tam rozebírat. A kolegové budou řešit další důležité úkoly a problematiku, která je daleko podstatnější než nějaké uzavření smlouvy obrané mezi Českou republikou a Spojenými státy americkými. Já bych chtěl jenom říct, že zastánci té smlouvy bagatelizují ty nepříznivé důsledky pro Českou republiku. Je to úplně podobné, jak s těma kvótama hovořil tady o tom pan poslanec Koten, který říkal, že pan ministr Rakušan i pan premiér hovořili, že je to pro nás výhodné a že to žádné kvóty nejsou. Tak to je úplně podobné. Jo? To znamená, že oni v žádném případě nehovoří pravdu a tu pravdu v každém případě zamlčují nebo úplně obrací hore nohama. V tomto případě, v případě této smlouvy, oni hovoří o tom, že je to pouhá technikálie, že to mají všichni, že u nás žádné základny nebudou, že u nás nebudou žádní vojáci Spojených států dislokováni. Takže sami asi už tušíte, že to nebude pravda. A já bych uvedl takový příklad.
Já jsem měl babičku, která mě v dětství vykládala pohádku. A já jsem si vzpomněl na pohádku o Smoličkovi a Pacholíčkovi a Jezinkách. Asi už tušíte, kam mířím, protože vy, kteří znáte, tak Jezinky slibovali Smoličkovi, Pacholíčkovi, že jenom dva prstíčky si ohřejou. A pak co provedli v bydlišti nebo v tom domečku té chaloupce toho Smolíčka, to už všichni známe. Takže já tam vidím jakousi analogii tady v tomhle. A ještě bych chtěl připomenout rok 1983. Já se na vás dívám, na všechny, a vidím tady spíš teda osoby dříve narozené. Omlouvám se za to, patřím taky mezi ně. A všichni si pamatujeme tento rok, kdy byly rozmístěny v České republice rakety krátkého, tedy se říkalo středního doletu, ale byly to rakety krátkého doletu. A proslýchalo se, že je to reakce na rozmístění Pershingu v západní Evropě a ty rakety měly mít jaderné hlavice. Takže asi už tušíte, kam mířím. Já bych chtěl mít jistotu, že ta smlouva nebude toto umožňovat, že na našem území nebudou rozmístěny zbraně hromadného ničení, včetně jaderných zbraní. A já, když jsem tu smlouvu pročítal, tak jsem tam nějakou záruku nenašel, spíš z té dikce té smlouvy vyplývá, že naše Česká republika bude mít mimořádně omezené možnosti, jakým způsobem kontrolovat, co tady vlastně americká armáda bude přivážet za materiál, zbraně, munici, a v podstatě my nebudeme, nebo naše orgány nebudou mít možnost kontrolovat, co na těch amerických základnách je nebo není dislokováno. Takže abyste věděli, že ta smlouva, která nám má zaručit a zvýšit naši bezpečnost, z mého pohledu tu bezpečnost naší zásadním způsobem zhorší, asi stejně jak v roce 1983, když si všichni pamatujeme, jakým způsobem se zhoršila bezpečnostní situace v Evropě a byla zlepšena až koncem 80. let, protože ti vrchní představitelé Sovětského svazu a Spojených států amerických si uvědomili, že by to mohlo vést k atomovému Armagedonu. Takže budeme bojovat do poslední chvíle, do poslední možnosti v poslanecké sněmovně a já doufám ve vaši podporu. Děkuji. Já děkuji panu poslanci Zlínskému. A nyní uslyšíte Karlu Maříkovou. Naší poslankyni Karle Maříkové, která si k tomu také řekne své. Prosím. Dobrý den, já děkuji, že jste... Dobrý den, já děkuji, že jste sem dneska přišli, protože s tom nejsme sami a máme od vás podporu, jak jste mohli slyšet, tak jsme jediná opoziční strana, která bude hlasovat proti této smlouvě. Hnutí ANO se vyjádřilo, že většina jejich poslaneckého klubu tuto smlouvu z USA bude hlasovat pro. Já jenom navážu na Pepu, co říkal, tak ono to bude možná tím, že ty jsi jiný ročník a ty studenti ještě už neznají, co je povinná vojenská služba a vůbec jich toto netýká, že žijí si v blahobytu a komfortu a pro ně to je úplně jiné téma. Takže ještě jednou díky, že jste sem dneska přišli. My budeme jako jediné opoziční hnutí hlasovat proti této smlouvě, protože ta smlouva zaručuje, že na území České republiky bude přítomnost amerických vojsk až na dobu 10 let, takže vláda Petra Fialy z nás chce udělat jakési americké lokaje a my přeci jenom máme tu historickou zkušenost s pobyty cizích vojsk na území České republiky a víme všechny ty následky, ale nechceme samozřejmě to opakovat, protože máme samozřejmě s čím srovnávat. Paní ministryně Černochová tvrdí, že v té smlouvě není nic o tom, že by na území České republiky vznikaly základny. Ale když se na tu smlouvu podíváte a na jednotlivé ty články, tak když si je dáte dohromady, tak vlastně říká úplně něco jiného. Protože v článku třeba 2 odstavce 7 se píše, že my té americké straně poskytneme zařízení a prostory,
článek 3 už říká odstavec 1, že umožníme americké straně, aby je užívali k výcviku, cvičení, manévru, ubytování, shromažďování a rozmisťování ozbrojených sil, materiálu, vybavení a zásob. A článek 3 a odstavec 7 pak říká, že může být v těchto zařízeních vykonáváno stavební činnost. Tak co tam asi tak budou jako stavět a upravovat? A článek 4 odstavec 1 pak na to navazuje a říká, že ozbrojené síly Ameriky se po dohodě tyto zařízení a prostory se tam může umisťovat a skladovat obranné vybavení, zásoby a materiál. Takže když si dáte jednotlivé ty články dohromady, tak de facto americká strana může v těch prostorech a v tom vybavení, co jim dáme, můžou tam dělat jakékoliv stavební úpravy a můžou tam skladovat cokoliv a my to nebudeme moc kontrolovat. Další věc je, že vlastně cokoliv, co ti vojáci spáchají, tak nepatří do, nebudou se řídit, nebudou souzeni podle našeho trestního řádu. Bude se to řešeno podle americké jurisdikce, což je další problém. Takže myslíme si, že takovéto závažné rozhodnutí by nemělo patřit ani do rukou sněmovny, ani do rukou senátu, vlády a nebo prezidenta. Ale rozhodovat o tom, jestli na území České republiky budou cizí vojska, byste měli vy občané v referendu. Ale asi víte, že SPD navrhovalo, aby jsme měli referendum, kde se může rozhodovat i o mezinárodních otázkách. A jak ta minulá vláda, tak i tato to samozřejmě nechce připustit, protože se bojí samozřejmě hlasování třeba referenda o vystoupení z Evropské unie nebo z NATO a po případě třeba rozhodnutí tohle, jak by se k tomu lidé postavili. Takže já vám děkuji, že jste sem přišli, určitě vystoupí i další moji kolegové a budu ráda, když tady s námi zůstanete ještě déle. Děkuji. A zde je příspěvek Jiřího Kobzy. Dobrý den, já vidím, že přišla nová krev, tak zopakuju pár základních faktů. Máme v naší historii tři dokumenty, které upravují pobyt zahraničních vojsk na našem území. Ta první byla podepsaná 16. března 1939 a nebyla to smlouva, bylo to vyhlášení protektorátu a upravovala samozřejmě pravomoci Wehrmachtu na našem území. Ta druhá, podepsaná 16. října 1968, to už byla smlouva, kterou se upravoval takzvaně dočasný pobyt sovětských vojsk na našem území. No a třetí je ta, o které se bavíme nyní, ta smlouva s Američany. Tady je zajímavá jedna věc, ty tři smlouvy mají jednu věc společnou. Nikdo se nás na nic neptal. Nikdo se neptal občanům, co si o tom myslí. Nikdo se neptal, jestli to chtějí nebo nechtějí. A co je pozoruhodné ještě, že ty první dvě, ta 139. a 68. byly podepsány až potom, co cizí armády mašírovaly tady naší zemí. Kdežto ta třetí, ta lokajská, servilní, je psaná naprosto dobrovolně i bez toho, že by tady ta armáda byla, že by nás obsadili. To znamená, není to podepsaný pod nátlakem, není to přijímaný pod nátlakem, je to přijímaný v hlubokém předklonu s hlavou vraženou mezi cizí půlky. Takže to jsem chtěl jenom připomenout. Další věc je pozoruhodná ta, že v roce 68 ze 300 poslanců Národního shromáždění hlasovalo proti pouhých čtyři poslance a 10 se zdrželo. Takže já jsem moc zvědavý, jak to bude vypadat každodenně hlasování o této smlouvě, když pěti koalice samozřejmě to bude pro, když si to vymysleli, a hnutí ANO prohlásilo, že většina z nich bude hlasovat také pro. Takže já vím jenom bezpečně, že všichni z SPD budou proti a mají proto důvod. Ale já jsem chtěl mluvit ještě o jedné věci, a to je ztráta suverenity, kterou už tady nakousli moji předřečníci. Ono totiž ke ztrátě suverenity, tak jak ji prožíváme nyní, vede poměrně dlouhá cesta. V našem případě je to 33 let. A začíná to
Začíná to výrazným snižováním úrovně vzdělání, kdy většina pedagogů, učitelů učí dějepis až od roku 1989. To, co bylo předtím, bylo fuj, byl tady koncentrační tábor, všichni byli zavření, tady se zabíjeli lidi na ulici a podobně. Jo. Další věc je samozřejmě dokonalá cenzura. Nejenom v tom, co smíte říkat, ale i v tom, co se dostane do médií, protože vidíte, kolik naprosto jednostranných informací tam získáváme a o nějaké objektivitě v případě našich veřejnoprávních médií si můžeme nechat jenom zdát. Další věc je samozřejmě naprosto nemilosrdná buzerace a šikanování za to, když si někde dovolíte pronést vlastní názor, který nesouhlasí s tím jediným usvěceným správným názorem, a když ještě pracujete ve státní službě, tak máte šanci, že dopadnete jako děkan Ševčík. A do toho samozřejmě vstupují další a další faktory, jako migrace. Migrace, to je taky vůbec zajímavá kategorie, protože nyní, jak dochází k tomu, o čem snili ti, kteří se nám snažili před 3-4 lety vnutit kvóty, tak oni vlastně to přeformulovali. Oni z toho přerozdělování udělali přesídlení. A je to psaný tak, že vlastně země, které mají mnoho migrantů, je přesunou do zemí, kterých mají málo. A to v jejich představách jsme my tady ve střední Evropě, V4. Jenomže to přesídlování znamená taky výběr. To znamená, že ty státy nám budou posílat ty migranty, které sami nechtějí. To znamená, nebudou posílat lidi, kteří přišli pracovat, kteří přišli nějakým způsobem se začlenit do systému, pracovat, platit daně, posílat děti do škol a tak dále. Oni nám budou posílat kriminálníky, budou nám posílat drogové dealery, budou nám posílat prostě všechny zločince, který se bojí sami a který tady nechtějí. Je to pro ně elegantní způsob, jak se jich zbavit. A potom samozřejmě máme tady ještě další faktory, jako inflace, faktické snižování příjmů na jedné straně, na druhé straně růst nákladů. A v podstatě občan, který má co dělat, aby na konci měsíce s vytřeštěnýma očima zaplatil faktury a možná koupil dětem nějaký levný kroužek, tak ten potom samozřejmě už nepůjde bojovat proti migrantům, protože bude mít všeho plný brejle a bude rád, že přežívá. A v podstatě jim nechává volný prostor. Ale to, co je úplně nejzáludnější a nejzrádnější tady na tom všem, je vlastně postupná deindustrializace naší země. Zničení našeho průmyslu, energetiky a dopravy pod záminkou klimatických změn a nějakého Green Dealu. A na konci všeho toho je obrovské zadlužení naší země, protože to všechno, o čem jsem mluvil, samozřejmě je na dluh. A Evropská unie nás nutí nejenom to celé podnikat, ale ještě si na to půjčovat. A dokonce si na to půjčovat ještě od peníze, které si ona sama na náš úkor půjčí. To znamená, oni sami si vydají nějaké dluhopisy, ale protože Evropská unie není entita, která by měla právo je vydávat, tak je může vydat jenom v momentě, když za ně ručí členské státy. A z těch peněz, které na to vyberou, na ty dluhopisy, za které dlužíme my, tak my si můžeme půjčit od nich ještě jedno. Takže jako půjčovat si za peníze, které si na nás někdo půjčí, tak tohle by nevymyslel ani kon s roubičkem. Prostě to je bankovní tunel, bankovní trik jako vymalovaný. Ale já jsem chtěl se s váma podělit o jednu zkušenost, která se mi stala nedávno, když jsem se zúčastnil v Senátu semináře, který pořádala senátorka doktorka Kovářová vlastně o svobodě slova. Jak asi víte, bývalý prezident Konga, Mobutu Sese Seko Banga, prohlásil, že zaručuje svobodu projevu, ale nezaručuje svobodu po projevu. A myslím si, že my jsme na nejlepší cestě se k tomu dostat, protože víme, jak byl odsouzený Vladimír Kapál a Josef Skála za to, že vedli diskuzi na téma historické okolnosti, která se stala před 80 lety. Víme, že běží dalších asi 80 vyšetřování za nějaké prohlášení, za nějaké sdílení čehosi. A víme také, že v podstatě, když kdokoliv veřejně prohlásí něco jiného, než co do něj hustí televize,
tak bude minimálně prohlášen za ruského švába, pro ruského agenta a další invektivy, což samozřejmě se svobodou slova nemá vůbec nic společného. Ale já jsem chtěl říct jinou věc. Představte si, že v tom Senátu měl být ten seminář o svobodě slova, který měl garantovat ústavně právní výbor, respektive jeho předseda senátor Goláň. Pamatujte si to jméno. Senátor Goláň. A on si nechal prokádrovat všechny speakery, všechny účastníky toho semináře, který tam měli být. A potom prohlásil, že když tam budou takový lidi jako Kobza, tak on to garantovat nebude. A tudíž paní doktorce sebrali příslušně velký sál, sebrali jí podporu, ona to udělala teda jako sama za sebe, v menším měřítku, ale já vám schválně přečtu, co si o mně senátor Goláň nechal napsat. Jiří Kobza je český politik, poslanec za SPD, člen zahraničního výboru. Evropské hodnoty, to je ten pornoherec, jej řadí mezi aktivní šiřitele proklemerských dezinformačních narrativů. Jo. Takže já šířím narrativy, což znamená, že mě činí zodpovědným za to, co jsem ani neřekl. A ještě píše dál, dlouhodobě se staví do pozice proti Evropské unii, k tomu se hlásím, s čím souvisí i jeho podpora přímé demokracie. Jo. Takže jako podpora přímé demokracie, ale to není žádná sranda, jo, učíst našich senátorů. Kobza podporuje referendum o vystoupení z Evropské unie, přičem se odvolává na argument, že pokud se hlasovalo o vstupu do EU, lze hlasovat i o výstupu EU. Stejně jako proti EU se vymezuje proti přijetí eura. To je pravda, ale nevím, co je na tom špatnýho teda. Spochybňuje svobodu slova v České republice. Tím je úplně rozsekal teda, jo. Nakonec toho kádrovýho posudku. Přičemž tvrdí, že dochází k orwellizaci společnosti. Tak. Co na to panu senátorovi můžeme říct? A ještě pokračuju v tom kádrovým posudku, jo. Česká televize dle něj v oblasti zpravodajství a publicistiky je politicky a názorově nevyvážená a neobjektivní. Je proti vojenské podpoře Ukrajiny, ať se již jedná o dodávky zbraní či jinou vojenskou pomoc a vymezuje se proti LGBT+. Jsem vinen. Takže já jenom jsem vám chtěl říct, jako abyste chápali, že to všechno, co se děje okolo nás, co na nás teďko vytahujou, Lisabonskou smlouvu, která má prolomit nejenom advokátní tajemství, lékařské tajemství, zpovědní tajemství, že kdyby došlo někde nějakému násilí, tak oni to, i když to je v rámci toho tajemství, tak to musí někde nahlásit. Istanbulská smlouva, která se odvolává na ochranu žen před násilím. Ale náš trestní zákon násilí v domácnosti, jako obzvláště odporné, trestá vysokýma sazbama. A násilí v domácnosti se nevztahuje jenom na ženy, ono se to vztahuje i třeba na muže. Je toho sice jenom 5%, ale pořád je to dost. Vztahuje se násilí na seniory, na děti. Jo. A to ta Istanbulská smlouva neřeší. Jo. Ale za to řeší, že mají mít do škol přístup neziskovky, které budou našim dětem vykládat ty genderové nesmysly. A že se musí vytvořit další supernacionální systém Grévio, který to bude celý kontrolovat a který bude mít absolutní imunitu na všechno, absolutní práva. Takže to je jedna věc. K tomu máte migrační úděl, o kterém jsem mluvil. K tomu máte vojenskou smlouvu, k tomu máte inflaci, k tomu máte ten takzvaný konzolidační balíček. Jo? A teď si představte, jakože vláda zdůvodňuje konzolidační balíček, že potřebuje udělat větší výběry daní. Což je jako každý, kdo někdy pracoval v nějakém obchodě s něčím, tak ví, že na trhu, aby to fungovalo, se musí točit určitý objem peněz. Při těch obrátkách vytváří nějakou nadhodnotu, zvyšuje kupní sílu, zvyšuje spotřebu. A když ty peníze prostě uklidíte na státní účty, a nebo je prostě držíte stranou, tak ta nadhodnota, kterou to vytváří, na tom trhu chybí. A dojde k opaku, dojde ke snížení kupní síly. To znamená, dojde ke snížení spotřeby, ke snížení odbytu a tím pádem dojde i ke snížení výběru toho DPH. Jo. A nechápou prostě základní ekonomické elementy, které tohle z toho znamenají. Že když chcete podojit krávu, tak ji musíte dát nažrat.
když chcete obrat občany o daně, tak jim musíte dát šanci, aby na ní vydělali. To prostě jinak nejde. Jo. Ale všechno souvisí se vším a v podstatě na konci toho všeho je nesplatitelný obrovský dluh, kdy tahle vláda zasekla 250 milionů jenom za čtyři měsíce, jo. Který nás bude pronásledovat a který naši děti budou muset těžko splácet a možná ani vnukové to ještě nesplatí, protože už tady taky není z čeho to splácet, nejsou tady ty zdroje. To znamená, aby bychom byli schopni ty dluhy zaplatit, tak musíme znova postavit ty fabriky, znova postavit prostě nějaký zdroje příjmu pro stát, aby to bylo z čeho splácet. Stejně jako byly spláceny znárodněný cizí podniky po roce 1948, co spláceli ještě v půlce 70. let. Já vám děkuji a půjdu zase zpátky nahoru, jenom abyste věděli, bojujeme, snažíme se to natahovat, snažíme se je otravovat, snažíme se nějakým způsobem upozorňovat na všechny ty lumpárny, které tady dělají. A měl bych na vás jednu prosbu. Neste to prosím vás dál, protože to, co jsem vám řekl, to se do médií nedostane. A jedině se to může dostat tím, že vy to řeknete ve svém okolí a ti to řeknu zase ve svém okolí. Děkuji, držte nám barce a nashledanou. A ještě uslyšíte například Zdeňka Kettnera. Toto bude poslední projev, který vám pustím, ale samozřejmě celou demonstraci najdete na sociálních sítích. Těch projevů je tam samozřejmě mnoho a je tam i hudba a tak dále. Takže toto k této události, která byla zorganizována včera 27.6.2023, stranou SPD. Dobrý den všem. Jak tady bylo řečeno, jsem učitel, 25 let jsem učil, takže já jsem zvyklý chodit, takže já si ten mikrofon vezmu, já budu trošičku akční. Jsem rád, že jste se tady sešli. A když byl rok 89, tak já jsem byl ve druhém ročníku na střední škole. To znamená, byl jsem už ve věku, kdy jsem si byl schopný udělat vlastní názor, měl jsem vlastní názor. V předrevoluční době díky dědovi jsem věděl, jak fungovala první republika. Věděl jsem, kdo byl Tomáš Garrigue Masaryk, díky knížkám, které on schoval, protože on to byl umělecký knihař a knihy, které měl likvidovat, tak nelikvidoval a schovával. Díky dědovi jsem věděl, jak bojovali naši piloti v RAF a jak se náš stát a někteří k ním zachovali, posílali je do uranových dolů. A zažil jsem na vlastní kůži i situaci, kdy mému tatínkovi, který odmítal vstoupit do komunistické strany, tak bylo vyhrožováno, že když se dobře učím, tak se nemusím dostat na tu školu, na kterou chci. A teď jsme se dostali do situace, kdy já mám nějaký jiný, ale svobodný a demokratický názor a svobodně ho vyjadřuji. A teď si já čtu ty komentáře a zjišťuji, že jsem komunista, fašista, extrémista, rasista a všechny možné negativní nálepky, jaké si můžete jenom vymyslet. A já jsem velice sebekritický člověk. O mě, když mě něco řekne, tak já se nejdřív jakoby hloubám, jestli na tom něco bude. Ale já jsem marně se snažil přijít na to, proč, čím jsem si to jakoby zasloužil. A na nic jsem nepřišel. Je to jediný důvod. Jsem součástí strany, která nejde s proudem. Která jde proti proudu, i když to bolí. A oni se nás bojí. A proto si vymyslí cokoliv. A když už nemají nic konkrétního, tak na nás aspoň flusnou, poplivají nás, udělají z nás kdo ví co. Ale my se prostě nedáme. Kdyby mi šlo o nějaký životní komfort, tak abych si v klidu prožil život a dali mi všichni pokoj, tak jsem v životě nevstoupil do SPD. Do SPD jsem vstoupil z přesvědčení, protože se mi líbil ten program, líbil se mi to, co hlásí a za co bojují. A já za to nikdy nepřestanu bojovat. A nyní k té slavné americké smlouvě. Všichni jásali, ti stejní, kteří teď jásají nad tou americkou základnou, tak ty strašně jásali, že odešla sovětská armáda. A já jsem taky jásal, protože jsem si říkal, jsme sakryš suverénní stát. A co tady má co dělat nějaká cizí armáda? Máme snad svoji armádu, jejíž funkcí je naše území bránit. Tak proč bych měl teď najednou tleskat, že tady bude jiná armáda? Já tady nechci žádnou armádu. Italskou, francouzskou, německou. Nechci tady prostě žádnou armádu. Neustále slyšel jsem,
z úst politiku pětikoalice, že ta smlouva se Spojenými státy posílí kolektivní obranu. Ale já pořád slyším, jak je úžasné NATO. A když se kouknete očima na to, to je snad přece kolektivní obrana. Takže jak smlouva s jedním z partnerů má posílit kolektiv? Hlava mi to prostě nebere, takže na to jako nefunguje, takže ho můžeme zrušit. Jo, je to prostě nesmysl a nesmysl. Za další, neustále nám teď říkají, že ty naše výklady jsou chybné, mylné, že je to špatná interpretace. Kdo to tvrdí? Pětikoalice a její zastánci. A teď si uděláme takový rozbor. Předvolební sliby. Nebudeme zvyšovat daně. A kdo pak nám zvyšuje daně? Pětikoalice. Ano. Inflace. Ta předchozí inflace, to byla Babišova inflace. A tady ta inflace není vůbec naše inflace za tomu, že já nevím, rozhodně ne oni. A takhle bych mohl vesele pokračovat. Takže jak jim pro Boha někdo může ještě věřit? Že tady nebude americká základna? Že si tady to je to slovíčkaření. Jo, oni lžou, když už je to moc okaté, tak začnou mlžit a když už i to mlžení je docela průhledné, tak se začnou pokrývat různými právními výklady. A ve své podstatě, co právník, to názor, samozřejmě. A teď si jakoby probereme to, co se nám jako nelíbí a oni nějakým způsobem to se snaží bagatelizovat. Že ta smlouva není o tom, že si tady Američani postaví americké základny. No ano, oni si je nebudou muset stavit. Když se komunikují na tu smlouvu, tak oni si vyberou už hotovou. Takže si vezmou naší základnu. Takže ano, v tomhle tom nelžou. Nebudou si ji tady stavět. Oni si vezmou už postavené. Za další, že není pravda, že ty vojáci, kteří spáchají nějaký trestný čin, že budou mimo naší jurisdikci. Já nevím, jestli si myslí, že jsme negramotní, neumíme číst. Bylo tolik případů z různých států, kde ty americké základny jsou. A jak to dopadne? Jak to dopadne? Spojené státy americké, toho dotyčného amerického občana, protože ho chrání ze všech okolností, odvezou letadlem na své území a jsou už mimo jurisdikci toho daného státu, kde ten čin spáchal a spravedlnosti už se nedovoláte. Za další, že to bude pod kontrolou, co tam... Není to pravda prostě. Oni si v rámci vojenského utajení, oni si tam budou moct přivízt, co je napadne. A jako já už jsem moc zvědavý, jak český policista zaklepe na vrata americké základny, tady jste na našem území, pusťte mě, já si to jdu zkontrolovat. Myslíte si, že mu na to kejvnou, že ho tam pustí? Ani náhodou. To znamená, já budu jednoznačně proti. Ne, že bych byl vyloženě proti Američanům nebo jakémukoliv jinému národu. Protože jsem Čech a jsme na českém území. A od roku 89 jsem si myslel, že budeme svébytný, samostatný, suverénní stát, který si ovšem na našem území bude rozhodovat sám. A ne, že nám tady zase někdo bude diktovat tak, jako v tom předchozím období. A nepřestanu bojovat, dokud ta situace, kdy národ český bude zase hrdý a o svých věcech si bude rozhodovat sám a bude uzavírat takové smlouvy, které budou minimálně vyrovnané pro obě smluvní strany, tak za to já prostě nikdy bojovat nepřestanu. Děkuji vám za pozornost.